Samurajové, domové hororu, nastupuje, já už můžu říct, ani tohle legenda skoro. Co? Můžu? To už můžu dneska říct. Do modrého rohu nastupuje legenda Muay Thai Brno a všechny ostatní tituly si teď nebudu vzpomínat, ale Radek Ruchý Růža! Moc nemá smysl, kdo sledujete MMA, kdo sledujete všechny tyhle fighty, kdo jste v obraze, tak víte, odkud vítr hane a Karla si potom tomu řekne svoje. Mě ještě mnohem více fascinuje také to, kdo se proti němu do červeného rohu postaví ke svému prvnímu zápasu exhibičnímu. Skoro bych řekl, Karle, opravně, jestli kecám o generaci starší člověk a fighter, skoro. No tak, teď to je 46. No, a to ty vole, já to klobouk dolů, protože exhibičnímu fajtu, když nastupuje do červeného rohu, přátelé, 46-letý Já jsem chtěl jenom Petru říct, tento zápas je opravdu jenom exhibice, protože my jsme Petru, nebo já jsem Petru připravoval na zápas a vlastně dva soupeři mu to zrušili, tak jeden tak druhý, takže jsme to udělali tak, že ten Radek zjistí tady dukne, takže nečekejte, že budu nějaký kauč. Na jinký, že znám Petru, může se stát cokoliv, že mu to zrkali. Ale to je tvrdší, ale Radek si myslím, že zkušený, takže vám přeju pěknou závodu tady při té exhibici a ať se pobaví hlavně taky oba zápasníci. No tak pojďme na to. Třikrát minuty, sedíte. To je hustý, ty vole, dívej se na to, ale ten skejtal, o, hned na začátku. Tak, pojďme na to. Karle, třikrát minuty, jo, říkám to správně. Připravě, zůstává, ok? Jinak vlastně Radek má 5 zápasů boxů profesionálních, 2 vítězství. Jak to, co vlastně chystáme na zápasy FMA, který bude mít. A Petě má ale odsparovaný, je tamhle v rohu, má kouče Dlouhána, s tím má odsparovaný spoustu kol, kde si ji zadarujou a vidíte, že je to docela vysoký tempo. Mám klasicky Radku Skoreček. Ale je tam technika. Vidím, že neustávají furt ty frekvenci, takže to paráda. Tak Radek musí, že jo? To je profi. Dobrý, Peťo. Peťo, ale šetři ho! Hodně rozdíl, jo, Peťa má 93 a Radek má, myslím, současný době 74. No, 76, to mě tvrdí, 74. Už začí, Peťo! Pojď, Peťo! Peťo, pojď, zatlač do něj trošku úderama, zatlač vypření, ruka, rychlá. A pojďme hlavně pozbudit přátelé oba dva fajtery, záleží to mělo kola. Je tady konec, to mě kolo. A je zahájeno, přátelé. Hajde, borci! Hajde, Peťo!
Pojďte pozudit, borce! Pojďme! Nechci ruce do hlavy, hej, nech ruce, Peťo! Uhyb úder! Uhyb úder! Peťo, vracej to Závěr druhého kola je před námi. Pojďme pozudit borce ještě. A to je druhé kola. A pojďme. A Petr na červeném rohu. Začátek třetího kola je tady. Nelez hlavou, Peťo, nelez tam hlavou. A pojďme pozudit borce. To je čistá krematorium. Je to jako každá exibice, která skončí bitkou. A to je ono, pojďme, pojďme pozbudit, pojďme! Pojďme, chceme to vidět! Pojď, Peťo! A ještě pojďme, pojďme pozbudit, Peťo! Se to tam začíná, ta fíza taky ukazovat, ale už bude konec. Tak pojďme ještě pozbudit borce, pojďme! Je to všechno. Poslední sekundy, pojďme, pojďme! Bylo to naplno, třeba když příště nebudete kdo chtít, tady stupil se na zápase, určitě se to dá domluvit. Já jenom si s tím naskočím na fotku. Nádherný fight. Pomoučíme. Samozřejmě zbytné vyhlášení tohoto exibičního fajtu. Modrý červený na vyhlášení šel Patrik Nádr. Remíza! Yeah!